Ahoj, jak můžete vidět, opět jsme vyrazili na víkend. Tentokrát je tu se mnou kamarád Láďa. Ahoj. Vzali jsme se sebou nějaké ty pruty, takže zajisté zajdeme na ryby, tedy pokud to stihneme. Máme s sebou nějaké to dobré jídlo a hodláme si užít 2 dny v přírodě. Tak konečně jsme dorazili na Tremskou osadu, která nám v dnešní noci i poskytne útočiště. V noci hlásili nějaké ty bouřky, ale myslím, že srub za námi nás dostatečně ochrání. Nyní si půjdeme nadělat nějaké to dřevo, aby jsme ho tu měli připravené a mohli jít v klidu na ryby. A poté, až se vrátíme, tak si pouze rozděláme a uděláme si něco k večeři. Můžeš ještě sbírat nějaké kocky ještě. Důležité je zajistit, aby se vám nic nestalo. Máme tady nějaký rybářský vymoženosti, tady vidíte, jak se snad pokouším rozmotat navazec. To je opravdu fakt profesionální tohleto. Rozhodně si ode mě neberte příklad. Každopádně jdeme chytat jenom na úplně základní vybavení. Pletenka, nějaký obratlík a klasický amatérský vasec. Tak bude docela sranda, uvidíme, jestli si chytneme večeři. Tak, tady můžete vidět můj prut. Já budu chytat dneska na těžko. Mám tady krmítko přidělané a tadyhle na konci jeden háček.
Na háček si dám kukuřici a protože nemám žádnou profesionální náplň do krmítka, tak do ní dám obyčejný chleba. Doufám, že něco chytíme. Budeme mít se kučeř. To bude kosa. A hlavně ten puk spoložek je úžasný. Tejka, proč mám takový nápad, proč mám takový pocit, že tohle je hrozně blbej nápad? Tak hele, co kdybychom tím potokem šli celou dobu? Mě to vůbec nevadí mít obrzliny na prstech. Tak následující 3 měsíce nebude to rva kvůli nemoci. Jo, zápal plic očekáván. Se do té vody nechce. No. Tak let's go. Nic příjemného to nebylo. Tak tohle byl podle mýho jeden z nejblbějších nápadů, co jsme takhle v lese dostali. Ale příjemná zkušenost, teda po tom, co člověk vyleze ven. Jo, já ráno nebudu mít prsty. Konečně jsme to zvládli, bohužel jsme nakonec celou cestu museli jít potokem.
Jakmile jsme poprvé namočili nohy, tak už se nám nechtělo lézt do kanad, protože by potom bylo zbytečné celou cestu takto chránit. Takže jsme si dobrých půl kilometru šli potokem. Zabralo nám to kolik, tak hodinu? Možná tu hodinu. Docela jsme hezky promrzlí, přemýšleli jsme, že si uděláme ohýnek, ale se ho dělat nebudem. Počkáme, až uschneme. A mezi tím si nahodíme, ale já nevím, jak ty, ale já mám vížení. Jdem na to. To nikdo neví, že napadne. Tak na zdraví. Vy vám tak na hodně úlovku, na pěkný holky a na další vydařený víkend. Ať uschneme. Na zdraví. Máme už krásně nahozeno, takže už nám nezbývá nic jiného než počkat, ale naše čekání nám dosti znepříjemňují komáři. Nevzali jsme si repelent a ohýnek se nám tu dělat nechce, takže to musíme nějak přežít. Tak po hodince rybaření jsme se rozhodli odejít. Nic nám bohužel nebralo, ale o to více nás mrzelo to, že jsme celou dobu viděli rybí aktivitu. Pořád sebou o hladinu pleskaly menší rybičky, které nejspíše zdrhaly před většími anebo lovily hmyz vznášející se nad hladinou. Nyní už pomalu ztrácíme světlo, takže běžíme zpátky na osadu, aby jsme si udělali nějaké to dřevo na podpál a začneme pomalu připravovat večeři. Come on.
Dneska se s večeří moc crcat nebudem. Děláme prostě busty. Jsme unavený a máme hlad. A co si budeme říkat, takový bust na vohínku je přeci nejlepší. Jsme to ale nezdvořáci. Dobrou chuť. Sakrát se na ty busty těšil. A to se mi dříve dospadne. Máš rád busta s hlínou? Nejradši. Bych takový krup, jak se mu říká česky, křupavej. Věděl jenom rusky, co? Ne, ještě slovenský, chrumkavý. Tak se upneme, jestli nám už vaří voda na čaj. No, a jak to vypadá, tak už krásně vaří. Takže super. Sundáme to a můžeme zalévat. Můžete vidět, už jsme zalezlí ve srubu, sedíme momentálně na spacácích, teda Láďa už napůl leží. Povídáme, posloucháme písničky a odpočíváme, prostě relaxujeme, je to máme nádherná pohoda. Přesně tak, máme se dobře. No co, dobře, máme se výborně. Přesně. Tohle bych přál každému z vás, opravdu. Je to neskutečná paráda.
No ale pro dnešek to od nás bude všechno, my si jdeme ještě povídat, vychutnávat si tady to ticho, ten klid. Takže vám pro dnešek již přejeme dobrou noc a budeme se na vás těšit opět zítra. Tak, dobrou noc. Dobrou noc. Tak, dobré ráno, je co po 7 hodině. Já už jsem vstal, abych rozdělal ohýnek a začal připravovat nějakou tu snídani. Ládě ještě dospává, spalo se výborně. Akorát ve 3 hodiny jsme se vzbudili, museli jsme jít čůrat. A ještě nás v noci probudila myška, která dělala hrozný bordel. Takže já teď dělám nějaké to dřevo a začnu vařit, aby jsme měli něco teplého k snídani. Ohýnek už mám krásně rozdělaný a tady pozadí můžete vidět tradiční přípravu banoku. Vlastně dá se takto na pánvičku, chvilinku se podrží nad ohýnkem, aby spodní strana chytla takovou tu zlatou kůrku a poté se opře o kámen, takto nakloněný a vlastně ho peče pouze teplo, takže tam prakticky není šance, abyste ho spálili. Sice jeho příprava trvá díl, ale ten výsledek stojí opravdu za to. Kolem celého ohniště se rozprostřela nádherná jablečno-skořicová vůně. Banok se krásně peče a tamhle na vařiči se mi vaří čaj. Dal jsem ho vařit i Láďovi, takže až bude voda vařit a čaj bude připravený, tak ho probudím. Tak jak můžete vidět, tak Láďa už vylezl z brlohu. Dobrý ráno. Vylákal jsem ho na horkej čaj na snídani. Včera jste si mohli všimnout, že jsme tady vyřezávali. Toto z toho vzniklo. Hráli jsme si s vypalovanýma lžícema. Láďa dělal svoji úplně poprvé, vlastně i poprvé vyřezával. Tak jestli bys k tomu něco řekl, jak se ti pracovalo a tak. Pracovalo se mi dobře, měl jsem teda zbytečně velký nůž. A člověk si musí dávat pozor, aby se do toho moc nezabral, protože pak z toho se zraním. No tak jsem aspoň už upotřebil ty znalosti ze zdrávky. Určitě, tak ty si ji doděláš doma. Potom když tak přidá fotku do skupiny, abyste věděli, jak vypadá. Moje už je hotová, já už ji nějak upravovat nebudu, možná ještě zahladím ji trochu a to černé trošku vybrousím jemným písečkem. Tak to je tak nějak všechno z tohoto našeho malého projektu. Nyní už čekáme pouze na to, až se nám dopeče náš banok a pustíme se do snídaně. Banok už se peče něco kolem hodinky a půl. Někde po těch 40 minutkách jsem ho kontroloval klacíkem, ještě se lepil, tak jsem ho tam nechal dalších 40 minutek a teď ho jdeme vyndat, jdeme ho konečně ochutnat. Myslím, že i kdyby byl nedopečený, tak ho stejně sníme, protože máme hlad. Jo. Takový to krásný banok. Jak mě znáte, já mám talent na připalování věcí, takže banok jsem připálil taktéž. Nebyl výjimkou. Banok by se neměl řezat, protože to přináší prý smůlu, takže ho rozlomíme vejpu. Jestli se mi to podaří. No ty Já rukavice nemusím. No, musím.
Ne, dobrý bude to. Akorát. Krásně upečený bonok. Fakt paráda. Takhle doporučuju ho péct pomocí toho žáru. Můžete vidět, nádherně upečený. Tak jdem ochutnat. Oni to jako štrudl. Jak štrudl, no. Podobně. Co tam to jabko? Já jsem tam dal víc kořice, cukru a klidbe. Je to výborný. Kvásně, jestli se chutí. Je to dobrý. Já celkově mám banokrát, ale na slano je dobrý. Ten ti někdy udělám. To je krásno, to je dobrota. Jako je štrudl, ale s nějakým těstem. Jakoby. A povedz se mi, ten prostředek se krásně upek. Podařilo se mi to trefit ten čas. Dobrý. Ohýnek asi už necháme dohozet. Pobalíme věci a pomalu vyrazíme. Projdeme se, tak nemáme kam chvátat. To už od nás obou bude všechno. Budeme se na vás těšit opět příště. Mnohokrát vám děkujeme za pozornost a ahoj. Dejte se.